jednotném zemědělském družstvu v Krásné vsi u Dox měli ještě donedávna starosti. Když jim totiž podle výkazů z mlékárny klesla tučnost mléka, nevěděli, jak a čím tomu zamezit. Obrat nastal až letos. Družstvo si zařídilo vedle stájí malou laboratoř, kde může zootechnik provádět rozbor mléka. Vzorky vzaté z každého chléva zvlášť ukáží, kde jsou ustájeny kravky s méně hodnotným mlékem. Ve stáji s nejslabšími výsledky si zootechnik udělá rozbor mléka od jednotlivých dojnic a hned ví, která stračena dává málo tučné mléko. Dík své laboratoři budou moci v Krásné vsi chovat jen takové dojnice, které zvýší kvalitu mléka a tím i zisk družstva. Kdyby takový drtič, vyrobený v přerovských strojírnách, mohl mluvit, jistě by se pochlubil, že je drtičem pojízdným a že se přes svých 19 tun dá dobře přepravovat tam, kde ho potřebují. Že mu lidé dali sílu 40 koní, takže snadno rozdrtí 20 vozíků čediče za hodinu. Rozdrcený kámen sám rozstřídí podle velikosti na 3 druhy a dopraví každý na jiné místo. Nedávno absolvoval odborné zkoušky a už se těší do zaměstnání. Bude pracovat u československých státních drah, na stavbách nebo při opravách silnic a železničních tratí. Jméno Manolise Glezose, národního hrdiny Řecka, znají miliony lidí. V době hitlerovské okupace pracoval v podzemním hnutí v Aténách. Jedné temné noci vylezl po strmé stěně Akropole hlídané fašisty a vyvěsil tu vlajku své vlasti. A dnes má být Manolis Glezos souzen vojenským soudem pro spolupráci s komunisty. Čtyřista kilometrů od sovětské polární stanice Mirnyj je planina Bungeros Oasis. Není tu ani letiště, ani silnice, jen kluzký pás ledu. A přesto sem sovětští polárníci dopravili desítky beden s vědeckými přístroji a s nejrůznějším materiálem, aby tu mohli postavit malé sídliště. Nový tábor, vybavený přístroji a dopravními prostředky, byl věnován polským polárním badatelům. Bouře, déšť a vlny velké jako dům doprovázejí rybářskou loď Eisenach z flotily Německé demokratické republiky na jejich cestách Baltickým mořem. Na každé vytažení perlonové sítě z hloubky 250 metrů odstne se na palubě lodi Eisenach několik desítek metrických centů makrel, sleďů a tresek. K práci 28členné posádky patří i praní a zmrazování úlovku. Letošní zimní lov německé rybářské flotily byl úspěšný. Moskevským holubům patří řada náměstí. Automobilisté respektují jejich výsady a prodavači zobu mají pro ně neustále dostatek zrní. Ale nejlepšími přáteli holubů jsou přece jen děti, které na své miláčky nezapomenou ani v největších mrazech. Maďarská továrna Rákospálot vyrobila několik zajímavých modelů lehkých kufříků, vaků a kabelek. Co tomu říkáte, návrháři?
pošťákem, anebo pošťák lodníkem. To není tak důležité jako to, že tohle je jediný způsob, jak dopravit poštu do odlehlých koutů malajské džungle. Dříve museli domorodí obyvatelé cestovat k nejbližšímu poštovnímu úřadu několik dní. Teď dík lodníkovi, který je zároveň pošťákem, jsou na tom stejně, jako kdyby byla pošta hned za rohem. Dámská kabela není dnes v továrně žádnou zvláštností. Tahle kabela je však úhledně svázaný scénář filmu Slečna od vody. Režisér Bořivoj Zeman v něm právě určuje, která scéna se teď bude natáčet. Kameramanem filmu je Jan Stalich. Děj se odehrává střídavě u vody a v továrně a hraje tu řada oblíbených herců. To ostatní, co by vás o nové veselohře Bořivoje Zemana ještě zajímalo, vám už prozradit nemůžeme. Nechte se překvapit, až film přijde do kin. Mezinárodní rakousko-německé turné lyžařů Týden skoků bylo zahájeno v Oberstdorfu v Německé spolkové republice. Na špatném sněhu, který musel být na můstek navezen, nebyla nouze o četné pády. Druhé místo obsadil 18-letý Finn Kirjonen. Sovětský skokan Šamov se umístil jako třetí. Na prvním místě skončil nejlepší současný skokan Helmut Recknagel z Německé demokratické republiky. Helmut Recknagel se stal také absolutním vítězem Mezinárodního týdne skoků.